Ten vítr pořád má, který to válí na můj klid těch nocí, jak dynamit. Řekla jsem, aby radši šel, on představte si, odešel. Toto je dynamit, jak je. Pěkný podvečer, dámy a pánové, ten potlesk samozřejmě patřil Evě Olmerové. Jsme tu taková malá rodinná sešlost, já nebudu nic dlouho na začátek vyprávět, protože vy víte, proč přišli, víte, proč tu jste, jenom se možná budu v průběhu trošku bránit dvěma věcem. Jednak nemám rád slovo křest, spíš budu říkat uvedení v život, přivítání CDčka. Mně prostě slovo křest přijde, že patří trošku někam jinam, i když dnes už se křijde co, tak si myslím, že tohle CDčko uvedeme v život, přivítáme, pozdravíme, popřejeme mu. A teď už mi dovolte, abych pozval vydavatele Tomáše Padevěta, který na začátek samozřejmě představí okolnosti vzniku toho CDčka, jakým způsobem si vůbec na Evu Olmerovou vzpomněl a proč vydal písničky, které vydal. Tomáš, prosím, dobrý večer. Mě vždycky fascinovaly zpěvačky takové zvláštní zejména hlasem, temperamentem, a důležité je pro mě samozřejmě to, že vím u nich, že jsou nahrávky, které nespatřily světlo světa. Takže to jste věděl v případě Evy Olmerové, protože člověk si říká, tak vyšly řadovky, vyšly výběry. Jak vás napadne, že ještě někde něco je, co nespatřilo světlo světa? Jelikož jsem náruživý sběratel starých desek a časopisů, tak se na mě napojí různí jiní sběratelé, Roberte, a ti mě upozorňují na různé právě nahrávky, které třeba o nich já tam netuším. Ale u té Evy bylo jasné, že Eva Olmerová má například několik nahrávek, několik písní u filmu, několik písní v České televizi a nějaké další, které jsem se dopídil právě přes ty různé sběratele. Já bych se představil paní Evičovi, paní Evou Olmerovou. Pletu se nebo nepletu se, to první asi semafor, ne? Nebo ještě dřív jste se potkali? My jsme se potkali v roce 1962, kdy já jsem odcházela na mateřskou dovolenou a Evča za mě nastupovala do divadla Semafor. Podědila po mně nějaký šatý, nějaký písničky, s těma šatama si věděla rady. Ale třeba já, když všichni říkají, no fantastická zpěvačka, no to se zblázníš, až ji uslyšíš. Já měla obrovskou smolu, že první, co jsem slyšela, tak zpívala s Jirkou Suchým Ach, ta láska nebeská. A to se teda těžce nepovedlo. A já jsem si říkala, co oni na té Olmerce vidějí. Jenomže potom zaspívala tak, že mě spadla brada, a jsem si říkala, jak to, že ta holka má bílou pleť. Protože to byl zázrak, že to je té černošské cítění prostě v bílý ženský. No, zkamarádili jsme se spolu převelice, zažili jsme spolu hezký chvilky i někdy takový trošku horší chvilky, zvlášť když Evča byla nemocná, ale jak jsme mluvili předtím o tom, já si nemůžu odpustit jednu historku. Evča často jezdívala do nemocnice na nějaké zákroky a my jsme ji tam chodili s manželem navštěvovat. Vždycky zatelefonovala den nebo dva dny předtím. A jednoho dne takhle zase volá a říká, Evčo, já už jdu zase do nemocnice. Já říkám, a Evinko, co ti děje? A ona říká, no nebudeš tomu věřit. Stěhovala jsem skříň a strdlí mě játra. A potom jste si vydali ještě v soukromí, nebo to už bylo? My jsme se vydávali v soukromí. Snad, nevím, jestli z branže, myslím, že nebyl nikdo, s kým jsem se tak často vydávala i mimo práci, a hodně často jsme chodili navštěvovat, ať už to bylo dní domů, nebo že Eva nerada chodila nikam, takže většinou jsme s manželem chodili k ní, a nebo bohužel potom už do těch nemocnic. Abychom se vrátili k tomu CDčku, tam je vlastně
písnička Chytila patrola prostitutku. Nevím, jestli Tomáš neplánuje to, že by třeba koupil práva od České televize a vydal by to jako samostatné DVDčko, ale vy jste se usmála hned, jak jste slyšela ten název. Je tu nějaká vzpomínka na natáčení toho pořadu hvězdně obsazeného? No, hráli jsme tam dívky lehčích mravů, pravda. A byl tam jeden, já budu teďka Jezinka znát, byl tam jeden takový záběr ze soudní budovy, kde my jsme měli v roli jednu naší kolegyni přístavečníka, a to jsme si zgustli. Nevím, proč jsme ji tehdy nějak neměli rádi, ale já to řeknu, byla to Naďa Urbánková. Eva Pilarová, děkuji mnohokrát, díky. Ve vzpomínání teď budeme pokračovat alespoň na chvilku s paní Aidou Grubovskou. Jaká byla, co se týče textu, trvala třeba na tom, aby ten původní originál, aby ten český překlad respektoval původní originál? Já nevím, já si teda myslím, že jsme to cítili, tu muziku nějak stejně a nějak to asi s tím korespondovalo. A já jsem teda hlavně dělala jazzový věci, takže to bylo to, ale bylo to v roce 69. Kdy začala ta cenzura taková a teď ty jazzové věci, no tak co tam byl Bábu v tom a takový za velký nebe a to prostě se tady nenosilo, takže. Co jste s tím dělali? Já jsem vám připomínal ten příběh Pavla Bobka a tuším Vladimíra Poštulky, kdy asi 2 nebo 3 roky nemohli udat text písničky z filmu Easy Rider, protože tam měli pořád tu Mariánku, až se jim pak kongeniálně povedlo bez Mariánky vytvořit Pojď stoupat jak dým, že vytvořit ten pocit těch kuřáků opia. Měli jste něco podobného? Ne, Poutníka dívka, Spiritual Quintet museli mít prostě poutníka dívka, ale v závorce to mohlo být jako Jesus Met a Woman, jo? Takže to je prostě... Ne, neměli, ale udělali jsme to tak šalamunsky, ten samozřejmě neschválený text, tak ona ho zpívala a zpívala to pod textem, teda místo textu, který byl schválený, protože to kolikrát bylo něco tak příšerného, když to chtěl člověk udělat tak, aby ta cenzura to schválila. Tak to, a měli jsme z toho obrovskou žungu teda. Děkuji, paní Aida Brovovská. Už se smráká, noc mi láká, tak pojď se mnou, aspoň jednou, bez všech slov svých, věří si víc, i víc. Dejte na můj nápad, už končí den, za malou chvíli jdu utopit v řece, spím, tak snad bys nechtěl, aby se mnou šel jen stín. Pokračovat vlastně v představování motor CDčka, nebo těch, které uvedou CDčko v život. Další z nich bude za malou chvíli paní Jitka Dabová. Dobrý den. Tak, paní Jitka, dříve budete zpívat, prosím. Vy moc hezky vzpomínáte v bukletu toho CDčka, abychom zase připomněli obsah pro toho, kdo CDčko ještě neměl v ruce, na vaše první setkání s Evou Ondrovou, nevím jestli první, ale rozhodně velmi významné v ruce. Prozradíte, co se tam odehrálo a jakým způsobem? No, že je to docela jako známý, ale já to ráda řeknu. Pro mě byla paní Olmerová, já jsem byla kantorka celý život, já jsem nebyla žádný profesionál, takže jsem k ní vzhlížela, ale strašně jsem se s ní chtěla seznámit. A kamarádi říkali, neseznámuj se s ní. A já jsem říkala, no to neexistuje, prostě seznámit. Takže to bylo právě tehdy v té Lucerně. Já už jsem měla odspíváno, Eva měla odspíváno, nevím, co to bylo, nějaký ples nebo festival, já nevím. A já jsem je ukecala a řekla jsem, a půjdeme za Evou. Když chceš, tak jsme vlezli tam do té šatny. A Eva tam seděla, cigáro pochopitelně, a to měl nás taky cigáro. A tam jako něco popíjela a teď já jsem odevřela dveře a když jsem se chtěla sklonit, hluboce a něco mi říct. A ona. Já tam to prostý slovo neřeknu, bylo to prostě dámský přirození, jo. Tak říkala, ty zpíváš jako kráva.
A tohle to byla první věta, kterou jsem slyšela od Evy. A musím vám říct, že jsem to vzal jako největší kompliment, protože to byla velká radost. A potom jste se potkávali vlastně častěji, nebo no, taky to skončilo tou deskou, kterou jste nahrali? Právě říkala paní Pilarová, to já nevím, to vymyslel standard, který on, já jsem myslel, jestli jsem dělal srandu, když tam přišel. Tam se dnes omlouvá s ohledem na ano, zdravotní. Ano, ano, od vás všechny pozdravuje a říkal, nechtěla byste to mě neznat, přišel do kabinetu, do školy, že jo. A říkal, že by tam byla paní Pilarová, paní Holmerová, a já jsem zůstala stife. Asi ze mě dělala telegraci nebo co. No, protože já jsem nebyla žádná profesionálka. A on řekl, si to vážně. No a tam jsem se právě s paní Evou potkal, že jo, a i s oběma paními Evami. A tak to pak začalo. No. Že pak jsme natočili spolu jenom ty dvojčata. Takový to se to VCVčko. Jak se vám zpívalo s tím Svitáčkovským stifem? No. Já myslím, že se to dalo, jo. No, já bych řekla, to jsem dala. Dobře, jo. Takže teď to bude, i když vlastně den končí krásně dneska, tak den začíná krásně, jo? Já bych si dovolila právě tuto písničku zahrát, protože se mi líbí jednak ona a jednak, jak to dělala Eva, no. Tam, kde obzor líbá zem, tam my asi vyjedem, den začíná a já vím, že krásně. Ho. Tam, kde říčka pramení, tam sedneme zravení, den začíná a já vím, že krásně. Kdo ráno koně sedá, ten jako já taky ví, tenhle pocit za nic nedá, za nic nevyměním, jen to nebe nad hlavou, a my dva máme tou hlavou, den začíná a já vím, že krásně. Tak mi dovolte, abych pozval jako další hosty dnešního večera pana Jiřího Olmera, který si sebou přivádí svého přítele, kamaráda, výtvarníka pana Jana Brabence. A prosím, pane Jiří. Hezký podvečer vám přeju. Moc vás tady vítám a jsem rád, že jste sem přišli. A chtěl jsem hlavně poděkovat panu vydavateli, panu Tomáši Padevětovi za vydání tohoto projektu. Moc mu za to děkuji. A vzal jsem si sem svýho mesiš přítele. A proč vlastně to vzniklo, že jsme se takhle sešli? My jsme se totiž s Janem Brabencem 45 let neviděli. A bylo to tak, že jednou Eva řekla, pojedeme za mým kamarádem do Klánovic. No jak to u Evy vždycky bývávalo, tak na dvě, na tři hodinky, no, zůstali jsme tam do druhého dne a jsem neobyčejně rád, že vám zde můžu přivítat pana Jana Brabence, výtvarníka, který byl velký kamarád Evy a velký přítel. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem teda velký kamarád tady Olmerové, jak říká Jiří, ale ono to bylo tak, že ta Olmerová přijela do Klánovic skutečně na pár chvílek. Řekla, půjdeme do lesa. A pak jsme šli do hospody. Tak to tak bylo. A Jirka tam byl tenkrát s ním a já se ho už moc nepamatuju, ale taky jsme šli do lesa. Jenom úplně na závěr chci říct, že představte si tu neskutečnou věc, že mi před několika týdny zavolal Jiří Olmer, se kterým jsme se skutečně dlouho neviděli. Dokonce mě vykal a oslovil mě ve věci desky, na pamětní desky na dům, kde ta Eva bydlela. A ptal se tak hrozně opatrně, jestli bych byl ochoten to udělat. Ne, že bych byl ochoten, já bych si to strašně za srdce přál a přál bych si, aby to opravdu dopadlo. Takže teď probíhá právě jednání na úřadě, teda jsem vymyslel jsem ten návrh,
Ten návrh je hrozně jednoduchý. Byl by to kámen, byl by to pískovec, kde by bylo napsáno v tom, za touto zdí svobodně žila Eva Olmerová a potom by byl text Čekej tiše, až mraky měsíc rozpojetou. Úředníci na Praze 6 na ty přemýšlejí třeba i dojde, že to je rozvářský nápad. Tak kdyby tedy v skutku tam ta deska byla a kdyby se to povedlo, tak pro mě by to bylo takový jako ukončení toho oblouku a snad by mi ta Eva Olmerová promrnula to, že jsem ji do TV nějak pozval. Já myslím, že by vám promrnula i to, že jí děláte pamětní desku. Další jeden důležitý můj sen studentského ctitele Evy Olmerové bylo, že jsem po dohodě s Petrem Skoumalem jsme si ji vybrali na tu šansonovou bytou píseň. A teď je to nahrávání, a to je důležité, je vlastně odpověď, proč se nezachovala v tom archivu. Nebylo to točeno v hudebním studiu v Karlíně jako trvalka, bylo to točeno v takzvané armádě, to znamená armádní studiu historické vile v Likově ulici, kde mimo jiné pod rouškou armádní redakce vznikl Cimrman. Vinárna u Pavouka. No, mimo jiné. A teď tam bylo krásné křídlo, na které hrál Skoumal ten základ své melodie a muzikanty, které si pozval na to, kteří to uměli, a Evu Olmerovou, která to byla důležitá pro tu atmosféru toho napětí, že to psychicky podržela tím svým nadhledem a takovým tím svým smyslem pro humor, protože všichni byli náležitě vynervováni, jelikož to nesměl nikdo zkazit. To nebylo jako v Ačku, aby se to točilo na různé stopy, ale mohlo se to nastavovat, to jsem prostě sjelo, buď anebo. A povedlo se to na první dobrou, jak se myslím, že na druhou nebo třetí, to už to je tak dávno, že už si to nepamatuju, ale byla to její velká zásluha, že se to takhle povedlo. Cigaretový víno. Vy jste si to potom nahrál doma na Sonet Duo? No, to je právě to, že nebýt mé posedlosti archivací. Nebuďte skromný. Tak se to vůbec nezachovalo. Musím říct, že někdy v roce, teda už po sametovém převratu, někdy v roce 90, jsme zase se Skoumalem jezdili na zájezdy, začali jsme hrát znova, tak mě Petr Skoumal jako vedoucí souboru jmenoval archivářem souboru pro moji posedlost v archivaci. A tím se zachránila i tahle ta písnička, protože já jsem si to opravdu nahrál na Sonet Duo a po letech se ukázalo, že se to dá digitálně teda vyčistit a upravit. A poslední otázka, jak jste se o tom projektu dozvěděl, Božínku, protože tak v rozhlase karta nebyla, tak pochybuju, že by Tomáš Padevět přišel doma a řekl, co mi tam chybí, zavolám Vodňanskému, to určitě něco mít bude. Jak vy jste se vůbec dali dohromady? Pan Padevět se na mě obrátil, já jsem nevěděl, že máte ten vyzvídá, tak teď je to na vás, teď je míček na vás. Robert Příliš vyzvídá. No, tak jestli ale to tajemství? Ne, není to tajemství. Ale já vlastně totiž přesně nevím. Jak jsem říkal, to je možná přes ty sběratele. Ale každopádně vím, že tam byly nahrávky dvě, pan Vodňanský potvrdí. Ta druhá se jmenuje Juice Blues. Juice Blues. A Juice Blues je k mání na Suprafon online. Digitálně to zdigitalizovali, ale ta písnička je ve velmi špatné kvalitě, proto jsem ji já nezařadil na tento výběr, protože jsem nechtěl, aby ten výběr byl takový právě špatně poslouchatelný. A naopak Cigaretový dým, to je teda zvláštní, že ten byl v mnohem lepší kondici a teď, když se ještě znova masterovala, tak se z něj ještě vytáhlo to maximum. Takže tak. A je to vlastně nejstarší nahrávka z tohoto CD je z roku 1964. Tady já pozvu Janu Koupkovou, která k nám mezi tím dorazila z natáčení nebo vysílání v rozhlase. Pro mě Eva Olmerová je neustále nejlepší československou zpěvačkou. A nejenom jazzovou, ale i country a filmových melodií a všim. Protože nejenom, že měla takový ten nádherný, zakouřený hlas, ale vždycky tam bylo srdce, vždycky tam byl duch a v tom těle byl zdravý duch, no. Takže já si nesmírně pořád vážím a pro mě nezemřela. Do nočních lokálů chodí se jen v noci, k
která pana v nich vysera. Tak Evo, ať máš toho cerečka radost. A teďka to pojeme. Evi, já bych ti ráda připila, ale vzhledem k tomu, kolik let jsme spolu kamarádili, já už nemůžu, tak ahoj. No, já vlastně to samý. A mě bylo ctí, že jsem tě znal. Tak už jde polej, dámy. Prosím. Je dobré kápnout na dobré CDčko dneska. Tak. Já ti dávám na léčba, schody nám vrzaly, když jsme šli nahoru. Praštil se mnou na kavalec a zavřel závoru. Praštil se mnou na kavalec a zavřel závoru.